vůbec pošlám do lidi. Kde jsou ty naše butely červené? Dej mi. Jedeme směr na ten stejnisko. Jako co, mám to zkusit? 1, 2, 3. Maria, je to rýs, hoši, jenom píky dám. pauzy dám. Co? 7 píky dám, to budu měkký. Já mluvím do kamery a ne do tebe, ty. Co máš? Na 7. Máš to. Kamery nemám. Toho jsem se nejvíc bál. Co to tady máme za člověka opičího? Jo, už jsme z tunelu, do prdele, pardon. Takže tam už vypadá, že kurá moje peníze stěhují úplně někde jinde. A to je snídaní. Vlastně první snídaní, naše společné. Chaos, zmatek tady vládne jako normálně, jako celý náš zájezd. Například vedoucí, jo? Ano, tam ho máme. Vidíme krásný pohled parkoviště, na kterém snídáme. A to jsou naši kluci, jak jedou do průsmyku, který má asi 1700 metrů a budou muset 450 metrů mít převýšení. Jedeme do města Lucern. 7 kluků se vydalo přes hory a 9 lidí pokračuje do Lucernu. Nákup pohlednic, pivinko a různě. A pokračuje pořád Lucern. Je tu chaos. Je tu chaos, správně, jak Jirka podotýká. No, že bude dobrý si držet asi možná levé strany, protože mi někde bude muset zabočovat určitě doleva. Trický most, co tam mít kus černého, do prdele. Tam půjdeme tam. Přes ten jsem šla už. Co je to tady za odpadníka? Naši kluci v Sarnenu. Božu! Mákej! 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 Zeptej se, jestli budou nastupovat. Tak musíš naplnit fleku tady. Mají žízeň. Jo. Máme stát. Odboč doprava. Vykuj se to práce. Statečných, kteří jedou do průsmyku Brinning Pass, mají před sebou ještě 23 těžkých kilometrů. Nějaký průsmyk Brinning Pass mají v paži, takže samozřejmě hrajou karty, dámy jej zpívají a hrají. Na dovolenou. Nebo já se naposledy s váma šel. Já odpočívám. Michal odpočívá. A Jarda nabírá vodu. A Jarda se stará a Mícha, Jardo, kuk. Jarda míchá vodu pro cyklisty. Stoupáme směrem na průsmyk. Jura, nebij. Chudák Luboš. Nebij, bude se Teď to nic nebude teď. Ty vole, to jsou serpentiny, že by si se z toho byl. Já chci kinetil. Já chci kinetil.
Sjíždíme dolů z průsmyku, jak se jmenoval ten průsmyk? Jak to taky nebudou předělat, ty vole, Strána, to je letiště nebo co? Já můžu vzít akorát cestu. Navíc já ho nevidím v tom hledat. To o ničem. To o ničem, to jenom trošku cesta bude. Ne, tma nevadí, tma ne, to je prd. A neškubej se mnou. Neškubej s ňu, ne? Kousek cesty vám vezmu. Ještě budeme točit? Další tunel. A toto je další naše stanoviště, je ráno po příšerné noční průtrží. Někteří dokonce museli ze stanu se přestěhovat do autobusu, neboť je to vyplavilo. Například Hinečkovi, kteří se museli v noci přestěhovat do autobusu. A dokonce Eva čekala, až se vzbudím já, aby se mohla natáhnout. Jsou někteří, kteří dělají dokonce ranní hygienu. První v noci chlasta slivovici. Teď si to tričku musí vyčistit. To myslím Milana, ne Evu. Kamile! No, to je expert, to je expert. Ranní kavička, kde je? Už si ho rozebrali. Aha. A takhle to vypadá, když je rozkaz v mužstvu. Klas. Ovšem šéf to vede samozřejmě. To mají oni všichni na 4 díly, jo? Tady toto. Předej jim to. To nejde. Michal se nasral. Já pít nebudu. A my chceme tak půl, ne? To jsem tak dostane. Tady? Jak ty si nás poskočil? To nevíde. Evo! No já jsem stala první snad, ne? Já mám přednost, ne? Tady je chaos teda. Evo, zkasni do holdu! Já ti tam bude ještě připlatky platit. 300 marek, je to dobré. Co zrobíme? Totální rozkaz v mužstvu. Já jdu na štamprlu. Pozor, vlezeš jí do záběru. Já vím. Eva, nakonec se postava po druhé. Já to vidím. Dumoš. To jsou ti padajci. Co jsem říkal, že to záběruje. No bez toho tam se postav. To je takzvaný sportovní zájezd. Met, slyšíš? Met, Kamčo, přeběhni nakonec řady. Kde je? Sportovní zájezd. Je Kamil, tam? A ten, co končí v potoku, tak má 2. Konečný řetěz. Jardo, ale každému jenom jednu a dost, jo? Každému novšinu. No, trochu ty boty. Teď máme nového řidiče, má asi 3 promile, tak se dá za volant a pojede s náma v serpentiny. Náš šéf, ten je pro pořádek. Všem krásně myje boty, aby v autobuse bylo absolutně čisto, pravda. Tady tyto boty všechny už umyl. Aj, sakra moje noha. To máme šéfa, co? Konečně jsme vyjeli. Já teď si víte, co vrátil. Jedeme směr Ženevské jezero. Já jsem to já jsem to nespočítal.
neumí plavat. Prosím, kámi, co dělají? Je to možná kvůli tomu, že tu je tak hluboká voda, že to je prostě nebezpečné, aby tady v noci To je hluboká se voda? někdo... No 10 metrů, no jsem totiž, že to je tak a hub. No, tam jsou nějaké vrata, nebo to budu platit. No takhle pocení ve vodě je velice nebezpečný. Zelí se vaří, někteří spravují kola. Někteří ty dobře víš, no? Kde jsou ti někteří? V krásném jezeře. Jsme jižně od jezera Ženevského a tady se to jmenuje Aigle. Je to překrásné místo, kde se legálně může koupat. Například i náš Borovička se koupe. Nikdo to neví, on na to léky a furt. Nejkrásnější pohled od jezera je na zasněžené hory. Jo, kurňa na opačné straně, tady nejsou. To je trávník, na kterém se můžeme opalovat. A to je pohled od jezera na krásně zasněžené hory. Ale on místo koupání míchá zelí a hlídá brambory a užovajter. Budíček po velkém větru, ne větru, ale přímo vichru. Co tam máme stan? A jeden stan máme taky za silnici úplně na druhé straně. Takže tamhle. To je kuchyň po bouři, kterou jsem ráno uklidila ovšem. Stojíme před městem Sion. Náš řidič Olinek ujel 13 kilometrů, ne sice tady na tom mém superkole, ale ujel, no tak 15, no. Kolik? Vedl si velmi statečně. Jsi v životě neviděl. Kurňa, netoč. Bunda! Zásah! Stanoviště, kde budeme spát. Teď jsme snědli zelí, které nám zůstalo ze včerejší večeře. Jsou někteří, kterým nestačilo ani to, že dostali plný ešus. Ještě prostě dojídají. Je to samozřejmě knažka, milek, je to kyselina.
On to fakt vyrupnul. A to slyšíš, stejně chlasták. Růžový svět. Tak budu. Tak půjdu, jo? Ty, ona není dobrá. Ona je nějaká špatná, nevíš jen, jaké. Málo, ne? Je teplá. Venku, Že je kolik špatná, mož. No samozřejmě se pije zase. Hej, zase, tady se furt chlastá. Podívej, co mi vraví sena. Ty brďo. Ty ani Pijou i řidiči, to je jasné. na blaho. Pozor, Jirko, uteč. Uteč, Jirko. My jsme taky na tebe mysleli. Jo? Zatímco pijou někteří, Jirka se stará o to, aby sehnal podpěry pod plachtu nad pec, protože prší mi do hrncu. Kamile, strč to tam. Na večeři budou dneska špagety. No tak byl jsem měl nadbit. Ona si vzala tolik. Ještě jeden a o tom se to stáhne dolů. A to je ráno. Máme už všichni po snídani. Kromě tady našeho pana jednoho řidiče, který byl v bordelu. Je 9 hodin a nehodlá vstávat. Po snídani balíme. Říkám, to měla 4 cigarety, 2 do nosa, 2 do Víš, jak uší. se tady to musíš... V průsmyku Newfoundland. No a podle toho, jak to vypadá, je vidět počasí. Na 3 dny bude pršet. V rámci industrializace? Odchází do katrče své. Zalehne to brloku. Co to máme za řidič? Lepe, děvky, Zdeňku, ten si whisky. ty vypás. V serpentinách někteří jsou bledí, ovšem někteří jsou zesraní, pravda už. A dáj na Jirku. Opět máme zavařený autobus, musíme dolit vodu. Ještě nám zbývá asi 1000 metrů převýšení nahoru do průsmyku. Jsme minimálně 200 metrů nad 2000 hranicí. Já si myslím taky, že už to nebude vysoko. Jsme asi ve 2000 metrech, máme ještě 400 metrů. Výškových, autobus to zatím zvládá. Kurva, ale Václave, dneska si jdem někde umět říct, jo. Já jsem ale tebe se celé, prdel, všechno. Tak Kačeno, Takhle ty cesty jsme jeli. Tam jsme stáli s autobusem. To už jsou všechno 3000.
autobus pojede. A to je cesta, poslední úsek do průsmyku Newfound Pass. A tady je vlastně jeho vrchol. Tak, nahoru dojel i autobus, i cyklisté. A teď nás čeká cesta dolů. Někteří na kole, autobus samozřejmě po svých. To je cedule nahoře. Newfound Pass. A naproti nás hory, ty, které byly na ceduli. No. Co seš? Tak si dolí? Radši jdou dolí, jo? A to je moje kamarádka. To je super. Samé čarodejnice. Kromě té paní. Tak naše útrapy se skončily. Dobrý. A zpívat. Vyjíždíme konečně všichni. Autobus jel dolů a my na kole taky. Krvavé deky s karosou jedem, neochvějně dál na naší stráně. Kde je stará vesna, ten střed jak čas, jak pomsty rozný vás potomky slávných ruských bohatí. Kdo byl na vojně, tak zpívá. Je to ty? Ale už já. Jsme tu všichni? Tak ti, co byli za to táče, ti sloužili, co sloužili za to táče. Já jsem tady měl někde plat. Ty chceš se jít hned koupat? Jsou to oni? Jsi zapomněli vyčurat. Byli zóna, jo? Hledajte kluci, vypadá. A jedeme do Lugana. Zóna. Budíček. Tady je naše stanoviště a ráno Budíček. Ranní hygiena. Mimina. Jedeme směrem na Lugano. Velmi brzy ráno jsme dneska stavali. Bez snídaně. Bez snídaně. To jsem ještě nikdy... Zdeněk už je dneska střízlivý padam. Za to kačina nějak. Narušený, ale možný. Tak to zase nesmí dostat mojí manželce do ruky. Proč nás to celá dnešní? Mají odvahu zenky, co? Plínuza. Město krásné. Tam se paně točí.